Dobrý den, Tomáš Rkovský Remax, jsem v Utějovicích a dneska mám něco buď pro hodně velkou rodinu, anebo typicky pro dvě generace. Vzadu za mnou je velký domeček, který má dvě zrekonstruovaná podlaží, nějaký pokoj a ložnici ještě podkroví a v průběhu let prošel postupně rekonstrukcí, takže je ve velmi dobré kondici. Pojďme se na to podívat. Za dřevěnými vraty se nachází malý dvorek, kam akorát zajedeme autem, jsou na něm kůlny, zámková dlažba a za rohem vlastní vstup do domu. Po strmých schodech přistoupíme do sklepa. A dále do kotelny, kde máme elektrokotel, expansku a vyvedenou přípojku na plyn, ale k plynofikaci už nedošlo. V přízemí i v patře jsou bytové jednotky 3+1, domeček se ale vyklízí, takže už je takový smutný. A na těch záběrech můžeme demonstrovat hlavně prostor, který se tady nachází. Všechny místnosti v průběhu let procházely průběžnou rekonstrukcí, takže máme nové topení, dlažbu, tady byla kuchyň, přesuneme se do obývacího pokoje, tady je taktéž nová podlaha, plastová okna, a plynule pokračujeme do ložnice. Koupelna je velká, prostorná, s bojlerem a obsahuje vanu i sprchový kout. První patro se rekonstruovalo později pro mladou rodinu, což je poznat podle použitých materiálů, barevného vymalování, no a podle bordur, tohleto typicky byl dětský pokoj. To stejné můžeme prohlásit o kuchyni. A o velkém obývacím pokoji. Plovoucí podlaha, barevně vymalováno bordury. V ložnici nám ještě nějaký nábytek zbyl. Mně osobně se líbí tohleto velké dělené zrcadlo. I koupelna je o poznání mladší. V té nahoře máme ale jenom rohovou vanu, umyvadlo a záchod je schovaný za rohem. Do podkroví nám vedou takovéhle strmé schody a nahoře najdeme další zrekonstruované místnosti s typickými střešními okny. Tohle patro bylo využíváno buď jako ložnice, nebo jako pracovna, takže sociální zařízení tady už chybí. Centrum všeho dění je jako na každé vesnici náves. Najdeme tady poštu, obecní úřad, kostel, no a hlavně místní hospodu s místním pivovarem. Do Utějovické školy mohou děti chodit až do 9. třídy a ze zastávky autobusu to opravdu nemají daleko. V místní jednotě s přehledem nakoupíme to, co jsme zapomněli přivez z marketů. Viděli jsme velký dům pro velkou rodinu. Pokud je vás doma hodně a právě takový potřebujete, volejte moje telefonní číslo 739 544 145. Děkuji vám.